Niektoré príbehy ťa rozpláčou, iné ťa donúti bojovať. A pak sú tu tí, na ktoré nikdy nezapomeneš. V dnešním videu sa podívame na najlepšie dramatické filmy všech dob. Snímky, ktoré hýbou s divákem, budujú napätie i emoce a zostávajú v hlave ešte dlouho po záverečných titulcích. Uvidíte príbeh človeka, ktorý zmenil svet z kolejí univerzity, ale i válečníka, ktorý zmenil dejiny mečem. Od mrazivé sociálne síte, přes hrdinské statečné srdce, až po epického gladiátora a nesmrtelného kmotra. Tohle nejsou jen filmy, tohle jsou osudy. A ty si právě uprostřed nich. Schindlerův seznam. Schindlerův seznam je drama z roku 1993, režirované Stevenem Spielbergem, ktoré vypraví skutečný príbeh Oskara Schindlera, nemeckého podnikatele, ktorý biehem druhej svetovej války zachránil více než 1000 židovských životů. Liam Neeson zde hraje hlavní roli Oskara Schindlera, ktorá mu podľa mňa slila dokonale. Film sa odohráva v období holokaustu a sleduje, jak Schindler využíva svoj vliv a bohatství k tomu, aby zachránil židovské pracovníky ve svetovárne pred deportácií do koncentračných táborov. Na začiatku filmu je Schindler zobrazený ako oportunista, ktorý chce využiť válku pro vlastný zisk, ale jak sa dej vyvíjí, stáva sa z nej nepravdepodobný hrdina, ktorý riskuje vše, aby zachránil co nejvíce lidí. Schindler sa dostáva do konfliktu s nacistickým režimem, včetne dôstojníka menem Amon Goeth, ktorého hraje Ralph Fiennes, ktorý je neužiteľne krutý a bezohľadný. Schindlerova motivácia sa postupne mení z finančného zájmu na opravdový altruizmus, když si uvedomí rozsah tragédie, ktorou Židé zažívajú. Schindlerov seznam je silne emotívny film, ktorý zdôrazňuje hrdinské činy jednotlivce v temnom období histórie. Film získal široké uznání a získal 7 Oscarů, včetne ceny za najlepší film a za najlepší režii. Sociální síť. Film Sociální síť, režirovaný Davidem Fincherem a napsaný Aaronem Sorkinem, vypraví dramatizovaný príbeh o vzniku sociálnej siete Facebook. V roce 2003 vytvoří student Harvardu Mark Zuckerberg webovú stránku FaceMesh, na níž mohou uživatelé hodnotiť atraktivitu studentek. Stránka biehem jedinej noci spôsobí kolaps univerzitných serverů, ale zároveň upoutá pozornosť spolužiakov i potenciálnych podnikateľov. Bratři Cameron a Tyler Winklevossovi a ich kolega Divya Narendra požiadajú Marka, aby im pomohol vytvořiť sociálnu síť pro studenty Harvardu s názvem Harvard Connection. Mark však mezitím začne pracovať na vlastním projektu s názvem The Facebook. Když sa The Facebook rýchle rozšíří nejen po Harvardu, ale i na ďalšie univerzity, přidáva sa k Markovi jeho přítel Eduardo Saverin, ktorý projekt finančne podporuje. Později vstupuje do hry také charizmatický zakladateľ Napsteru, Sean Parker, jenž ovlivní Markovo smerování a pomôže Facebooku získať investory a stať sa globálnym fenoménem. Příběh je vypraven retrospektívne prostredníctvom právnych výslechu, pretože Mark čelí dvěma soudním sporům. Jeden vedou bratři Winklevossovi, kteří tvrdí, že im ukradol nápad, a druhý podáva Eduardo, ktorého Mark postupne odstavil od spoločnosti. Film byl vysoce hodnocen nejen pro své spracování, ale i pro to, jak přesně zachycuje vznik Facebooku a jeho dopad na společnost. Byl zařazen na seznam nejlepších filmů desetiletí podle BBC a IndieWire. Sociální síť je považována za jedno z nejvýznamnějších filmových děl 21. století. Nabízí nejen pohled na technologický průlom, ale také na osobní dilemata a ambicie jednotlivců. Skutečně zajímavý příběh, který rozhodně stojí za zhlédnutí. Kmotr. Kmotr. Jedno slovo a přesto okamžite víš, o čem je řeč. Tohle epické kriminální drama od Francisa Forda Coppoli, natočené podle románu Marie Puza, vyšlo v roce 1972 a prakticky přepsalo pravidla filmového světa. V hlavních rolích záží Marlon Brando jako Don Vito Corleone, hlava mafiánskej rodiny, a Al Pacino jako jeho syn Michael. Příběh začíná na svatbě Corleonovy dcery v poválečném New Yorku. Don Vito je vážený, mocný a nebezpečný muž, ktorý vládne po svete ne pistolí, ale respektem, lojalitou a dohodami. Do mafiánskeho sveta sa postupne proti svojej vôli zapletá i Michael, pôvodne válečný hrdina, ktorý sa chcel držať dál od rodinného podniku. Ale jakmile je jeho otec postrelen, Michael bere veci do vlastných rukou. Pomsta, útek na Sicílii a návrat a postupný pád do temnoty. Postupne sa z čestného muže stáva nový kmotr, chladný, strategický a nemilosrdný vúdce, ktorý sa nezastaví pred ničím, aby ochránil meno a moc svojej rodiny.
Kmotr není jen příběh o mafii, je to film o moci, rodine, zrade a cene, kterou platíme za lojalitu. O tom, jak si ten nejčistší úmysl může zvrtnout ve stín. Díky geniálním hereckým výkonům, atmosféře, silnému scénáži a ikonickým scénám se Kmotr stal jedním z nejvlivnějších filmů všech dob. 3 Oscary, včetně nejlepšího filmu a jeden nezmazatelný otisk v historii kinematografie. Za mňa asi jeden z najlepších filmů vůbec, jaký kdy byli natočení. Odstřelovač. Film Odstřelovač je akčný thriller, ve kterém Mark Wahlberg hraje hlavní roli jako Bob Lee Swagger, bývalý elitní odstřelovač americké armády. Film je založen na knize Point of Impact od Stephena Huntera a sleduje příběh Swaggera, který je vtažen do nebezpečného spiknutí poté, co je obviněn z pokusu o atentát na amerického prezidenta. Swagger, který byl v minulosti jedním z nejlepších odstřelovačů, který se stáhl do ústraní po tragické misi, která ho přivedla na okraj smrti. Když ho však najme tajný agent v podání Dannyho Glovera, aby pomohl při analýze atentátu na prezidenta, stane se terčem manipulace. Swagger je obviněn z pokusu o vraždu prezidenta a tak se musí vydat na útěk a očistit své jméno. Film se zaměřuje na jeho úsilí přežít a najít skutečné pachatele, přičemž využívá své odborné dovednosti v odstřelování a taktice. Swagger se musí vyrovnat s mnoha zradami, konfrontacemi s vládními agenty a spiknutími a zároveň se snaží zachránit svůj život a pomstit ztráty, které utrpěl. Tenhle film je plný napínavých akčních scén, sledování a střílení, které jsou typické pro akční thrillery. Wahlberg představuje postavu, která je v ničem zraněná, ale zároveň neuvěřitelně schopná v bojových a strategických situacích. Film nabízí mix akce, napětí a záhad s hlavním hrdinou, který musí čelit nejen svým nepřátelům, ale i vlastnímu svědomí. Dokonalý trik. Dokonalý trik je psychologický thriller režiséra Christophera Nolana, který se zaměřuje na rivalitu dvou iluzionistů, kteří se snaží vytvořit nejúžasnější kouzlo všech dob. V hlavních rolích se objevují Christian Bale a Hugh Jackman, kteří stvárňují hlavní postavy, a to dva kouzelníky, jejich soupeření jde až za hranice etiky a zdravého rozumu. Příběh se odehrává na konci 19. století a sleduje kariéru Roberta a Alfreda. Oba jsou talentovaní kouzelníci, ale po tragédii, která postihne Roberta, se jejich vztah změní v intenzivní a neúprosnou rivalitu. Robert obviní Alfreda z úmyslné nehody během jedného z jejich vystoupení, což je začátek její dlouhé a ničivé pomsty. Každý z nich se vydává na cestu, aby vytvořil dokonalý trik. A to kouzlo, které by bylo naprosto nepochopitelné a ohromující pro diváky. Alfred objeví takzvaný trik, který se nikdy neodhalí, což znamená, že kouzlo je tak neuvěřitelné, že ani diváci, ani konkurenti, jako Robert, by nikdy neodhalili jeho tajemství. Robert se rozhodne jít do extrému, aby překonal Alfredův trik, což ho vede k nebezpečnému a temnému rozhodnutí, které má zásadní důsledky pro obě strany. Film Dokonalý trik je fascinující, napínavý a plný nečekaných zvratů. Tematika magie, klamu a tajemství se prolíná s otázkami o obětování, pomstě a ceně úspěchu. Christian Bale v roli Alfreda podává skvělý výkon jako tajemný a složitý charakter, který je ochoten obětovat vše pro své kouzlo. Film se vyznačuje brilantním scénářem, vynikajícími hereckými výkony a neustálým napětím, které drží diváka v napětí až do posledné scény. Sirotek. Po tragické ztrátě nenarozeného dítěte se manželé Kate a John Colemanovi rozhodnou adoptovat dítě. V místním siročinci je zajme 9letá dívka jménem Esther, která je na první pohled velmi vyspělá a kultivovaná, ale zároveň vykazuje zvláštní staromódní chování. Rodina si Esther přivede domů a zpočátku se zdá, že je vše v pořádku. Brzy se však začnou dít znepokojivé události, například násilné incidenty a nevhodné chování, které Esther umí velmi dobře skrývat před dospělými. Kate začne mít silné podezření, že s Esther není něco v pořádku, ale John jí nevěří a myslí si, že její obravy pramění z psychických problémů po ztrátě dítěte. Postupně vychází najevo ale děsivá pravda. Esther není dítě, ale dospělá žena jménem Lena. Trpí vzácnou hormonální poruchou, kvůli níž má vzhled dítěte. Ve skutečnosti
Je jej 33 let a má za sebou kriminálnu minulosť, včetne vražd. Etheridge dříve žila s inými rodinami, ktoré dopadli tragicky, kdy sa jej nepodařilo zblížiť s otcem rodiny. V závěru filmu dochází k dramatickému finále, kdy Kate musí bojovať o život svých detí. Sirotek je psychologický horor s překvapivým zvratem, ktorý si získal pozornosť především díky šokujícímu odhalení identity hlavní postavy. Isabelle Fuhrman byla za svoj výkon chválená a film si získal status kultovního thrilleru. Na základe tohohle v roce 2022 vyšlo také pokračovanie, ktoré sa zaměřuje právě na Lininu minulosť. Určite film doporučuji. Dokonalá loupež. Film Dokonalá loupež z roku 2018, hlavní roli s Gerardem Butlerem, je akčný thriller, ktorý sa zaměřuje na souboj medzi policisty a zločinci, ktorí plánují jednu z najväčších bankových loupeží v histórii. Film sa soustředí na příběh skupiny elitních zlodejů, kteří sa rozhodnou ukrást peníze z trezoru v centrální americké bance. Táto loupež je naplánovaná do najmenších detailů a jej cíl je dosáhnuť obrovského zisku, přestože je téměř nemožné sa k týmto peniazom dostať, pretože bankovní trezory sú naprosto neproniknutelné. Gerard Butler hraje postavu Nicka Flynna, tvrdého a skúseného detektíva z Los Angeles, ktorý vede elitní tým policistu. Nick je odhodlaný zastaviť zločince, kteří sa plánujú vloupať do banky. Tým zločincu je veden inteligentním a charizmatickým Rayem Merrimanem, bývalým vojakem, ktorý má za sebou niekoľko nelegálnych operácií. Merriman a jeho tým plánujú nejen ukrást peníze, ale také zničiť akýkoľvek dôkaz, ktorý by je mohol přivést k odhalení. Film sleduje napínavý a intenzívny střet medzi týmito dvěma světy, Flynnovým týmem, ktorý je na stopě zlodejům, a samotnými zločinci, kteří sú pripravení ísť do extrému, aby své plány dokončili. S postupem času sa ukazuje, že Flynn a Merriman majú mnohem více spoločného, než si mysleli, což vytváří ďalší napätie a zajímavé zvraty v deji. Dokonalá loupež je plná napínavých akčných scén, přestrelek a taktických manévrov, ktoré ukazujú nejen brilantní plány zločincu, ale i tvrdou práci policistů, kteří sa snaží odhaliť každý krok. Film sa zaměřuje na téma čestnosti, morálky a zodpovednosti, pričemž oba hlavní protagonisti, Gerard Butler a Pablo Schreiber, prinášajú silné výkony v rolích, ktoré kombinujú strategii, sílu a osobní motivácii. Za mne jeden z najlepších heist filmů všech dob. 96 hodín. Film 96 hodín je akčný thriller, ve kterém hlavní roli stvárnil Liam Neeson, režie se ujal Pierre Morel a scénář napsal Luc Besson. Brian Mills je bývalý agent CIA, ktorý sa po odchodu ze služby rozhodne venovať svojej rodine. Má dceru Kim, ktorá žije so svojou matkou Lenore a jej novým manželem, bohatým, ale záhadným mužem. Kim sa rozhodne vycestovať do Paříže so svojou kamarátkou, ale biehem pobytu sú obie unesení skupinou obchodníku s bílým masem, ktorí jej chtějí prodať ako otrokyne. Když Brian zistí, že jeho dcera byla unesená, využije své dovednosti a skúsenosti spôsobení v CIA, aby ji zachránil. Vezme situáciu do vlastných rukou a vydáva sa na neúprosné pátraní po únoscích. V Paříži sa rozpoutá zbiesila honba, biehem níž Brian uplatňuje svoje instinkty, technické schopnosti i rozsáhle kontakty. Má pritom jen 96 hodín. Práve tolik času zbýva, než bude jeho dcera nenávratne stracená. 96 hodín sa stal obrovským komerčným hitem a Liam Neeson sa díky tejto roli proslavil ako tvrdý odhodlaný otec, ktorý je ochoten udelať cokoliv pro záchranu svojej rodiny. Film byl klíčový pro vytvoření jeho nového obrazu akčního hrdiny. Získal pozitívne recenze za napínavý dej, svižné tempo a přesvedčivé herecké výkony, zejména Neesonov. Film sa dočkal 2 pokračovaní, ktorá podľa mého názoru rozhodne také stojí za zhlédnutí. Statečné srdce. Statečné srdce z roku 1995 je historické drama, ktoré režiroval a v hlavnej roli hral Mel Gibson. Film vypraví príbeh Williama Wallise, skotského hrdiny, ktorý vede svoj národ proti anglickej okupácii. Príbeh je inspirovaný skutečnými udalostmi a zaměřuje sa na boj za svobodu, lásku a spravedlnosť. William Wallace je obyčejný venkovský muž, ktorý si po tragickej smrti svojej ženy rozhodne postaviť proti anglickej tyranii. Král Edward I sa rozhodne podmaniť si Skotsko a podrobiť jeho obyvatele. Wallace, pohánený touhou po svobode pro svoj národ, sa stáva vůdcem povstání, ktoré sa šíří napříč Skotskem.
Film ukazuje jeho heroické činy, jeho vzťah s kráľovnou Izabelou a jeho odhodlanie viesť Scotty k víťazství, i když ví, že jeho cesta bude plná osobných obětí a ťažkých rozhodnutí. Kromne akčných scén, ve ktorých sa odehrávajú veľké bitvy, sa film zaměřuje také na Wallisovú vnitřní sílu a jeho oddanosť svému lidu. Statečné srdce sa stalo ikonickým filmem, ktorý oslavuje odvahu, obětavosť a boj za svobodu, a to i za cenu osobných strát. Gladiátor. Gladiátor z roku 2000 je epický historický film, ve ktorém hlavní roli generála Maxima Decima Meridia stvárnil Russell Crowe. Film je známy svou intenzívní akcií, emocionálne silným příběhem a vynikajúcimi hereckými výkony. Dej sa odehráva v roce 180 nášho letopočtu a sleduje osud Maxima, generála římskej armády, ktorý je po zrade nucen stať sa vieznem a později gladiátorem. Maximus je oddaný císaži Marku Aureliovi, jenž chce předat moc svému synovi Kommodovi. Commodus však touží po absolútní moci a proto svého otce odstraní. Poté zradí Maxima a nechá odstraniť celú jeho rodinu. Maximus, nyní ako gladiátor, bojuje v arénách a postupne sa stáva symbolem odporu proti tyranii a touhy po spravedlnosti. Film sleduje Maximovú cestu od otroka až po hrdinu, jenž si získava masovú podporu lidu, a bojuje nejen za pomstu, ale i za obnovu republikánskych ideálov. Maximus je odhodlaný pomstiť smrť svojej rodiny a císaže a postaviť sa novému vládci Kommodovi. Gladiátor je silný, emotívny príbeh o pomste, cti a boji proti útlaku. Russell Crowe podáva fenomenálny výkon, za ktorý obdržal Oscara za najlepšieho herce. Film sa stal obrovským úspechem a je považovaný za jeden z najlepších historických snímkov všech dob. Jeho kombinácia akce, dramatických momentov a výrazných postav učinila z Gladiátora skutečnou filmovú klasiku. Příběhy, ktoré sme dnes prošli, nejsou jednodejí. Sú o lidech, rozhodnutích, zradách, víťazstvích a strátách. To je síla dobrého dramatu. Připomína nám, co to znamená byť človekem. Ať už sláva Říma, krev Skotska, nebo ticho v soudní síni Harvardu. Každý z těchto filmů má své místo ve filmové historii. Který z těchto filmů je váš osobní vítěz? Můžete mi to napsat do komentářů. Pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, odběr a zvoneček, ať vám neuniknou další výběry těch nejlepších filmových zážitků. Děkuji, že jste tady byli a pamatujte, co děláme v životě, se odráží ve věčnosti.